Ahoj závisláci, je tady další díl Důvěřuj, ale prověřuj, uteklo to strašně rychle, máme tady další víkend. Začneme klasicky s hodnocením víkendu minulýho a tiketu, který jsme měli minulý víkend. Byl to tiket o třech zápasech, který prostě nemám rád, ale vyšlo to. Pojďme si to rozebrat trošku detailnějiš. Plzeň Budějovice. Plzeň vyhrála 2-1 a ten výkon byl ještě horší, než jsem čekal, teda musím říct, protože já jsem tady minule říkal, že Plzeň zatím se mi moc nelíbí. Není to úplně ono, ale že Budějovice jsou ještě horší a že to prostě mělo by to stačit. Vyhnem se handicapům, radši Plzeň klasicky o gól, což se ukázalo jako správná varianta, Plzeň vyhrála 2-1. No ale ten výkon byl fakt teda ještě horší, než jsem očekával. A respekt Budějovicím, měli snad 17 nebo kolik střel, nebáli se držení míče, měli přes 60%, 62, snad ku 38, tak nějak. Hrozný teda od Plzně, ale hele, stačilo to na 3 body, stačilo to na naše vítězství 2-1. Druhý zápas, Neapol, Cremonese, tady ta pohádka full pokračuje. Už to asi přejmenujeme tady na Důvěřuj Neapoli, protože tady nás drží celý rok. Opět výhra 3-0 v suchým triku. Bez nějakého stresu a problému. No a třetí zápas, o který to bylo doplněno, tak byla Slávie s Brnem, kde jsme hráli handicap na Slávy. Prvních 15 minut byl obrovský kolotoč, Brno nevědělo, kde je a vypadalo to fakt hodně dobře, ale řekl bych, že pak se Slávie trošku uspokojila, viděla, že to prostě jde, že to je otázka času, kdy to tam padne. A Brno bylo fakt nepříjemný, běžecky fakt potom stačili Slávy, vyrovnali celkem hru. No a druhá půle už jsem jasně věděl, že Brnu dojdou síly a Slávie obmění, využije prostě kolik střídání může, protože tím, že stále je možnost 5 střídání, tak ty nůžky se prostě rozvíjí mezi těma silnýma a slabýma týmama a bude tam znát čím dál víc ten rozdíl. A jakmile Slávie dá gól, tak soupeř to vždycky otevře a Slávie to trestá a vyhrává pak v handicapech. Takže já jsem ještě live vlastně v balíčku přisázel nějaký 50. minutě Slávy v handicapu a o 5 minut na to dal gol Everton, řekl bych, že docela šťastný teda z přímáku, ale dál. Detailně jsme si všechny ty zápasy rozebrali na streamu, kdo chce vidět nějaký detailnější rozbory a věci, co jsme hráli a proč a co příští víkend a tak, tak klasicky náš pondělní stream můžete najít tady na kanále ze záznamu. A no a Slávy potom dala i ten druhý gol, Van Buren to tam obalil na zadní. A tady ten tip nám teda taky vyšel. No, každopádně i tady jsem čekal podle mě od Slávie lepší výkon, i ten výsledek, ještě o gol, ještě větší handicap, ale o to je tady to, že hrajeme ty fakt důvěryjistější varianty. Takže tiket nám vyšel a my si píšem něco přes 20 000 do zisku. No a tiket na tady ten víkend vybral jsem pouze jeden zápas, minule jsme měli tři, tak teďka máme jeden a je to zápas Teplice Slávie, kde volím Slávy opět v handicapu 1,5, konkrétně typ sport je za 1,72, teďka už tady vidíte tiket, je za 15 000, vyhraje tam něco přes desítku čistě. A proč jsem se rozhodl? Jsem projížděl vlastně celou tu nabídku, tak přišlo mi, že tenhle víkend není úplně vhodný to se lepit ze dvou, ze tří a víc zápasů, protože tam nejsou takový tak dobrý zápasy. Myslím si, že tam jsou favoriti, kteří budou klopítat. Zase na to bude mít vliv to, že hodně teďka těch týmů hraje Evropskou ligu, Ligu mistrů v týdnech, ať už buď před nebo po. A ta liga prostě bude náchylnější na ztráty. Slávy má volno, to je bez poháru. A volím ji hlavně taky z důvodu Teplic, jo? Protože Teplice pod Jarošíkem se prostě snaží hrát fotbal. On prostě takhle fotbal vidí, chce to tak hrát. To, že už to není úplně tak účinný, je věc druhá. A myslím si, že by jsem taky rozbíral, měl trošku změnit, když pak hraješ o sestup, kde máš hrát fotbal úplně na krásu a nějaký hezký otevřený, ale spíš účelovej. No a proto taky Teplice zatím, když jsme jarní část, prohra 2-0 na Bohemce, takže v handicapu prohra 0-5 doma s Baníkem, obrovský handicap. No a pak hráli na Zlíně 2-1, tam to handicap sice nebyl, ale ten gol, co dal, byl naprosto šťastný, to jim prostě Zlín daroval, tam tou chybou Procházky, jinak by gol nedali, ale oni je to Zlín, jo, je to prostě Zlín. A neuspěli prostě ani se Zlínem, no a myslím si, že zápas ze Slaví typologicky. Tak Slávy mám určitý výhrady, hlavně výkony venku, ale proti jiným soupeřům typologicky. Teplice, který
hrajou, jak hrajou, obrana, jakou mají, tak to bude Slávy za mě sedět. A Slávy je tady plně v handicapu vyhraje. Já bych totiž čekal nějaký fair kurz, třeba 1,55. My tam máme o 0,2 vyšší, což se mi líbí. To prostě já to vemu, než abych, jak jsem říkal, lepil to za 2-3 zápasů, tak si vemu takhle jeden solo, to mám prostě radši, s větším kurzem. A já se s vámi podívám, jak byl první zápas, myslím, že to byl nějaký debakl. 6-0. 6-0 v Edenu a na konci srpna, no tak to taky o něčem svědčí, vyhrávají v Teplicích a já si myslím, že to tady klapne v tom handicapu, protože jak nehraje Slavě poháry, tak je odpočatá, chce dávat ty góly, má to v té nátuře, v té mentalitě, dorážet soupeře dál a dál, neuspokojí se, když by vedli 1-0 a ten styl Teplic do toho bude skvěle zapadat, aby tam ty góly padaly a handicap nám vyšel. Takže to je náš tiket pro tenhle ten víkend. Držte palce a supportujte tady ten seriál, ať mě to stále baví pro vás točit, a protože víte, že ten feedback vždycky od vás potřebuju. No a zase tu sejdeme zase za týden, stále poražení na jaře a prodloužíme tady tu sérii výher. Mějte se, čau.